termální park Losiny, pivovar z Losin. A je opravdu zajímavá. No, a už si nám jde přes ní odvíjet. Termální park Losiny, vhodné spíše pro seniory a rodiny s dětmi. Nejkratší vstup jde zakoupit za 300 na 3 hodiny. Nám by úplně bohatě stačila hodina. Chybí nám tady virpulka, větší plavecký bazén a možnost skákání do vody. Ale jinak je to tady moc příjemný.